Dámy a pánové, zdravím vás, Memro a Spartus, a vítám vás všechny u třetí epizody z našeho dobrodružství z hry Mountain Blade Bannerlord na tomhletom kanále. A dneska v této epizodě na nás nečeká nic jiného, než samozřejmě získávání úkolů od samotné šlechty Impéria, ale hlavně také upsání se legiím samotným našeho milovaného západního Říma, neboli západního Impéria, které v tu chvíli potřebuje opravdu ve velkém množství žoldnery, a my jsme konečně v minulé a předminulé epizodě získali dostatek peněz, aby jsme si toto mohli dovolit. Určitě víte, že v předminulých sériích jsem dělal takové ty věci, jako jsem získal peníze, potom samozřejmě jsem získal nějaké obchodní styky, získal karavany a nakonec hlavně statky. Ale dneska v tu chvíli hrajeme za samotného Maximuse Decimuse, a to znamená, že by byl nejlepší nápad se zapsat co nejrychleji do samotných legií, aby jsme konečně mohli vypráskat Vlandiany, Barbary na severu a dokonce i Araby na jihu. Což znamená, že to bude opravdu velká jízda. Ale první věcí, co v tu chvíli začneme, tak bude to, že vám řeknu jednu nádhernou novinku. Přibližně už je to 2 roky, co na tomhle kanále natáčím let's playe pravidelně, což znamená, že vám opravdu moc děkuji za vaši podporu za ty 2 roky, co tady v tuhle chvíli jsme. Opravdu jsem nečekal, že se to budu věnovat takhle dlouho, budu určitě pokračovat nadále a samozřejmě vám opravdu moc děkuji za tuhle podporu, kterou jste mi během těch 2 let dali. Přibližně už jsme v tu chvíli u 3000 odběratelů, což je paráda, a samozřejmě vám všem ještě děkuji za podporu u minulých dílů v této hře, protože na rovinu říkám, pomohlo to této sérii opravdu hodně. No a jdeme lidi v tu chvíli konečně povraždit nějaké ty bastardy tady v této oblasti. Moji muži, v tuto chvíli se připravte na samotné bandity, kterých se vám tady v tu chvíli budu snažit říci, že jsou ty nejkvalitnější vojáci v tomto impériu. Ale vy určitě víte, že vy jste silnější než kdokoliv jiný. Co znamená, že jdeme do útoku, zničte každou tu chátru, zmasakrujte jim rodiny, ať jsou v tu chvíli bezcení, a samozřejmě zneškodněte, ať je můžeme dostat před samotný soud Impéria. Stejně jako Nordy ve samotném Skyrimu. Takže pojď chlape, je po něm, zabili jsme dalšího, znamená v tu chvíli 2 smrti, no a vyhrali jsme, bylo to jednoduché, ale samozřejmě i těžké pro nás, že pochoval tyhle ty mrtvoly bude opravdu náročný. To znamená, že jdeme tady v tu chvíli ende, získali jsme samozřejmě 4 otroky, což není moc peněz, ale furt se dají prodat, a nebo se dají opravdu jednoduše získat a tím pádem je potom dáti samozřejmě určitě nějakým otrokářům. Tak, v tu chvíli narekrutujeme nějaké ty vojáky, můžete vidět, že máme tady docela dost velkou armádu těchto blorců, kteří se k nám chtějí přidat. Já jízdu potřebuji, bude to opravdu náročné v tu chvíli nemít jízdu, co znamená, že dáme tady jednoho prizna pryč a vezmeme si tu armádu těchto jednotek. Opravdu by se v celku hodila, hlavně kvůli tomu, že v celku máme docela dost velký potíže s jezdectvem. Ono opravdu v této hře získat za Imperium jezdectvo je neuvěřitelný pain. Tak, zajdeme do Veron Castle, kde by v tu chvíli mohl být určitě nějaký ten lord. Vypadá to, že tady v tu chvíli není, ale v Lagetě určitě nějaký lordík bude. Což znamená, že se zeptáme, jestli se můžeme upsat do jejich legií, aby jsme konečně mohli v tu chvíli bojovat. No a tady máme v tu chvíli nějaké další bandity a ty bychom taky mohli vyřídit. Samozřejmě, OK, mám tady dokonce i Sea Raidery. OK, tak tohle se mi líbí. Sea Raidery a Lootesy jsou docela fajné, já na něj v tu chvíli prdím, já prostě pojedu do Legety. Oni nemi utečou stejně, takže by to chtělo jíst, aby jsme byli rychlejší, nebo nějaké koně, aby jsme mohli vlastně našim vojákům dávat tu možnost být rychlejší. Teď zajdeme sem. Prodáme to vybavení, které jsme v tu chvíli získali, protože máme opravdu hodně a popravdě ani nevím, co s tím. Relativně máme toho fakt hodně, takže jdeme prodávat. Máme tady samozřejmě tím pádem 2000 ojenů, to je docela dost velká částka, krása. Zajdeme teda za lordy, to nejpůjdeme do keepu. No a počkej, vlastně šel do centra, já jsem šel do centra, já si vždycky pletu ty tlačítka, to je hrozný. Ale jsem zvědavý, jak změnili právě textury a hlavně, jak to vypadá. Oh, ano! Konečně dali to, že se nespomnujete támhlec. OK, to se mi líbí. Ježíš, já miluju římskou architekturu.
Sice to vypadá pomalu jak ghetto, ale vypadá to pořádné ghetto. Miluju římskou architekturu, opravdu jako římský budovy se mi dost líbily. Sice vlandiánský budovy vypadají taky hezky, ale ty římský baráčky mají něco do sebe. Prostě to má opravdu tu atmosféru, kterou miluju na Itálii. A pamatuju si, jsem hrával samotný Assassin's Creed Brotherhood, tak to bylo opravdu hodně tady tohle. Já jsem miloval Assassin's Creed Brotherhood, prostě hra, kterou jsem miloval za všechno. Je tady nějaký lord, aspoň v tom městě, vypadá to, že tady žádný lord není. Což je docela štve. Já zkusím mít nějakého lorda, pak se jim upíšeme lidi a pak se vám až ozvu, až u něj budu, protože tohle bude nadlouho. OK lidi, v tuluchy jsem našel samotného Apise, což znamená, že za ním zajdeme a zeptáme se ho. A my Maximus, držbu, a tím pádem můžeme tady v tuluchy zeptat na nějaké diskuze. Chtěl bych sloužit samozřejmě Impériu, což znamená, že on nám to neřekne. Musím mít tier 1, aby jsme se vůbec mohli stát samozřejmě nějakým způsobem i hlavně lordem, teda ne lordem, spíš žoldákem. No a proto samozřejmě vám říkám lidi, spoustu lidí mě se ptalo, normálně včera mi někdo napsal pod tohle video, jak to, že tam furt bojuješ jenom a máš tady vlastně ty jednotky a tak dále, obchoduješ a tak dále. No, tady máš ten důvod, teď jsem ti ho ukázal, prostě musí zajít s lordem, říct mu v tuhle chvíli, OK, můžu být vámi, on ti řekne, bohužel ještě nemáš na to dostatečně silný klan a potom tím pádem vlastně může se přidat. Klan získáme tím, že musíme bojovat, což je jednoduchý a musíte tím pádem bojovat a bojovat a bojovat a tady máš to vysvětlení. Vím, že spoustu lidí tuhle hru nehrálo a určitě víte, že samozřejmě je to vlastně o tom boji. Prostě tahle hra je o boji, ne o tom, že tady v tu chybu budete čumět dost blba a získáte všechno. V téhle hře to musíte pomalinku jet od začátku až do konce. Tahle hra není o tom, že najednou nabustujete postavu a jedete i hned. Jestli vás tahle věc nebaví, tak na to prostě nekoukejte, je to jednoduchý. Prostě ta hra je o tom, jestli vás baví spíše odvolnit získat nějaký věci a tak dále, jděte si hrát třeba nějaký jiný hry, nebo běžte třeba koukat na Fortnite. Fortnite je prostě o tom, že se spawnete a bojujete, nebo PUBGčko. Tady nebo samozřejmě Mudhorn, Chivalry a tak dále, ale tohle prostě je trošičku jiná hra, tohle je RPGčko, to je jako Skyrim. Když jsem řekl ve Skyrimu, jak to, že už nejsi drakorozený od té doby, co rovnou začneš? No, protože prostě musíš nejdřív se dostat k tomu, že jsi drakorozený. To je logický, ne? Tak, mám teď samozřejmě v tu chvíli nějaký věci, že můžeme získávat samozřejmě nějaký bodíky, což by mohlo být fajné, kvůli tomu, že samozřejmě můžeme získat pro naši troopery. Teď samozřejmě máme, že každý dostane troopery, co znamená, že samozřejmě můžete vidět, že nějakým způsobem dostanete něco navíc. Tady můžete samozřejmě, máte garrison lepší a to znamená, že vlastně vojenské jednotky, které zůstávají ve vašem hradě, získávají taky XPčka, což je fajné. Ale můžete samozřejmě získat takový, že máte recruitment, usement, culturally from NPC. Já bych dal tohle z toho, protože se mi v celku hodí. A my kvůli tomu, že budeme mít garrison, tak budeme mít třeba vojáky, co tam budou stát a já nechci čekat třeba 1000 let na to, než je budu moci vylepšit. Tak, mám tady v tuchy samozřejmě Daywalker, což je tady tohle, ale budeme chtít Nightwalker. Kvůli tomu, že v noci, když se budeme pohybovat, budeme lepší. Máme tady samozřejmě v tu chvíli Morning, co znamená, že naši Fur Troopers budou mít lepší movement, ale můžeme samozřejmě tady v tuchy dát, že budeme mít samozřejmě víc hit pointů. Což by mohlo být docela dobrý, ale já bych spíš dal tam tu chůzi, protože chůze je rychlejší a vylepšíme si tohle. Berserker, když dáme někomu mu ránu, tak ho právě jako sundáme štítem, což když máte štít a zmáčknete Ečko, se vlastně podaří. No, prodáme otroky, teď je máme, získali jsme tím pádem 344 orénů. No a jdeme do tavern, nebo čekaj, vlastně jdeme do arény, kde se můžeme konečně zúčastnit nějakého turnaje. Ale nejdřív samozřejmě podíváme se na zbroje, protože zbroje máme šity jak prase. Ale mě samozřejmě štít bychom si mohli koupit, protože náš štít je opravdu, to je hrozný. Chtěl by to fakt jako o něco lepší štíty, tak se určitě na to podíváme, jestli tady máme nějaký štít, který by samozřejmě mohl za něco stát, máme tady tělas ten lepší, bohužel jsou ti docela těžký, to znamená, že bych si spíš koupil něco, co má aspoň trošičku lepší hitpointy, a není to tak těžký, takže pustíme pak do Vlandie, což je trošku štve, protože Vlandie je docela daleko, ale nedá se nic dělat a půjdeme do taverny a arény. Takže jdeme do arény, joineme se a jdeme lidi do samotného turnaje. No a je to tady, takže v tu chvíli můžeme si dát tady bait a jdeme rovnou bojovat. Máme štít a meč, takže se vypořádáme s tímhle tím bastardem první. Yes, umři, umři ty sketo, ano. Tak, máme tady dalšího, pojďte chlapi. Pojďme si dnešku mít toho zeleňáka. Zeleňák tady je, pojď. Beš, tím pádem stanutej, máme tím pádem možnost dát mu další stan,
Ano, a můžete vidět, že jsme ho tím pádem porazili. Turnaj je hotový, získali jsme samozřejmě tím pádem nějaký XPčka, můžete se dát další turnaj, můžete si samozřejmě další bait, takže se vsadíme, jdeme do něj. Máme tady proti sobě dalšího, toto bude velice jednoduchý turnaj, já to koukám, takže pojď chlape. Jeden zásah, druhý zásah, dáme ti tady stun, tím pádem ty budeš stunnutý. Pojď, pojď, ano, imperiální infantryman padá k zemi, umírá, můžu získat koně. Ten kůň je docela dobrý, ale můžeme ho i prodat. Tak, další bait a jdeme do dalšího kola. Tak pojďte vy, hovada, já si vás podám, ty imperiální bastarde. Takhle, pojď, pojď, pojď. Dáme mu stan, stan pěkně, ano, ano, ano. Yes, yes, no, no, no. Okay, pojď, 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 dej mu stan, ne. Krýste, kamaráde, dostal si štítem. Stan, yes, sekni. Tyhle, to je gladiátorský zápas. Jak se patří, pojď, ano, zničili jsme tu jednu děvku, takže další kombat a jdeme do další části, pojď, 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 poslední, poslední, je proti nám Torvasis. Torvasis je pomalej, což znamená, že, a tebe jsem potkal, tebe zdeškuji, ty bastardy, tebe jsem se ptal na to, jestli můžu být lordíkem, nemůžu, takže pojď. Yes, yes, pojď, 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 kamaráde, já ti dám takovou ránu v tu chvíli. Yes, jedna rána, o ano, do hlavičky pěkně, ty vole, tam nemůže stát už. OK, porazili jsme Torvasise, máme samozřejmě v tu chvíli získáno, získali jsme koně, 1500 orénů a jsme tím pádem vítězové tohle turnaje. To nás zvedne i klan, myslím, že, jestli se nepletu, ne, klan nám nezvedne, musíme samozřejmě v tu chvíli mít ještě samozřejmě po pár bitvách, aby jsme získali, musíme mít renové a to nám trošku chvilku potrvá, takže musíme ještě získat nějaký turnajíčky nebo udělat nějaký questíčky. Možná by to byl nějaký quest podle mě, podle tyhle, jak koukám na to, mám tady questík. Potřebujeme minulé slimbers, to nepotřebujeme, potřebujeme samozřejmě nějaký zvířata. No a to prdím, protože já bych spíš chtěl jako bandity zneškodnit, kvůli tomu, že chci mít tam klan a ty klany docela trvají. Takže půjdeme po nějakých jako bandických kempech, aby jsme získali samozřejmě co nejvíc, co to jde. No dobře lidi, po trošičku delším hledání jsem konečně našel někoho, kdo v tuhle chvíli samozřejmě bude chtítit nějakým způsobem nám dát práci. Takže jako zaklínači, dej mi práci chlape, potřebuješ tady problém, je mi to jasný, zničit ty bastardy a jdeme na ten kemp, který se nachází tady. Nejsi velmi lepší armádu, protože potřebuji tady lepší archery. K tomu samozřejmě mám tady veterána, jednoho imperiálního legionáře. Kam je legionář? Jo, no ty jsou solnější, to mají úplně, ty má sklepnou jednu, je klepná, je po vás. Tak, máme tady tím pádem samozřejmě boj, mají i tady úkoly, takže bychom mohli dát tady vsuchy do vitality nebo socíku. Inteligence bych si spíš hodil, takže dáme tady intelekt, teď máme trošku inteligentnější, vždycky si to hodí. Máme tady možnost dát tady switching, to znamená, že máme tady možnost se sekerama, já dám ten switch, protože to je podle mě efektivnější. Takže jdeme do toho, musí získat samozřejmě překvapivé možnosti, a my překvapení obecně, aby jsme mohli ty bastardy zneškodnit. Takže počkáme si do rána, pak zautočíme. Musím říct, že opravdu miluju tyhle ty lesní bitvy. Bitvy v lese jsou ty nejlepší. Pamatuju si, když jsem hrával Zaklínače dvojku, tak jsem tam úplně nenáviděl veverky. Určitě pamatujete si veverky, to jsou takový ty blbečci, kteří tam lítají po lese a furt si říkají, že jsou svobodní a že by měli konečně vyhrát nad samotným lidstvem? Ha! Kamaráde, to ti ani nevěří normálně tvoje mamka. Prostě veverky padnou stejně. Prsou arrogantní. Elfové jsou prostě arrogantní, totální idioti, kteří si myslí, že jsou prostě lepší jenom kvůli tomu, že mají špičatý uši. No jo, elfíci, pojďte. Škoda, že nehráme teď ten moc, ty vole, na to těžkou obtížnost je to znát, že jedna rána jste dole. OK, tím pádem, aspoň vidíte. Jeden člověk mi dokonce napsal, že můj gameplay stojí za hovno. Chlape, oproti tobě to hraju na nejtěžší obtížnost. Na nejtěžší obtížnost. To znamená, že jedna rána je jako v realitě, že mě zabije. To znamená, že zkusí to zahrát a já to chci vidět. Tady bude prostě trochu složitější ta hra a uvidíš to sám, že to je jako fakt těžký. Jako relativně těžký, ta hra je sama o sobě těžká, ale pokud to hrajete na médium, tak prakticky to je procházka růžovým sadem. Ale mě v noci, když se vám tam naplete ta armáda jako totální banda idiotů, tak popravdě potom zničit tu armádu je složitější a složitější. Jenom kvůli tomu, že ty blbci vám tam stoupnou, aby ani nevidíte. Což je nejčastější. Ten nejčastější problém. Pojď zásah. Je 30 pointů. Je to kuši. Kuše je cool, efektivnější hlavně. Protože všichni známe, že kuše je prostě kuše, že jo. To vlastně byla zbraň, kterou málem zakázal samotný Vatikán. Vlastně on jí zakázal, řekl, že vlastně to je nekřesťanské používat proti vojákům a ničí to šlechtu.
tyhle věci. Realita je taková, že to každému bylo uprdele, protože relativně vy můžete automaticky vyrobit i hned kuši, která vás zabije, i když máte plátovou zbroj. Prostě bohodně lepší. Je to prostě čet zbraň. Je to prostě čedovská zbraň. Já nebudu bojovat, kamaráde, takhle. Nejsem blbej. No jo, on bude po mně, ale on bude po mně. Yes, zap toho, díky. Já mám málo životu, já tady chvíli nemůžu riskovat. O, oh, ano, je to plinklo. Yes, povedli jsme všechny. Získali jsme konečně kemp. A hlavně jsme ztratili vojáky. Veterány, děláte si z mě prdel, oni mě zabili veterány, no tak to mě poser. Tak to si tady můžu naverbovat lepší. Aspoň lukostřelce, ať mám trošku. A máme hlavně vybavení. Mám tady něco, co můžu pojít na koni? Ne. Protože to je, ale máme dobrou, ano, dej mi tyhle ty okovaný botičky. Připadám si teď tu chvíli jak normálně děcko, když ho maminka veme do obchoďáku. Pamatuju si ještě, když byl malý a bydlel v Teplicích, tak mě mama vzala jednoho dne do obchoďáku, což bylo docela jako vzácný, protože v Teplicích obchoďáky moc dobrý nebyly. Tím pádem, to bylo docela tak velice jako pro mě překvapivý a moje mami mi koupila boty. Měl jsem úplně luxusní adidasky, když jsem byl menší. No a byly to vlastně ády, který měli suchý zip. To byla taková ta éra, kdy jsem prostě dělal suchý zip a já jsem prostě autista a nemohl jsem prostě mít normální klasický boty, protože jsem se nedokázal do prakticky, já nevím kolika let, naučit, jak se vážou boty. Jo, já jsem totální blbec, já to chápu, vím o tom, já to chňápu, jsem totální idiot, vím to, nemusíte mi to říkat, prostě já jsem blbec a vím o tom, to znamená, že tím pádem já jsem se nedokázal do docela dlouhé doby naučit, jak se vlastně normálně vážou boty, což znamenalo, že jsem potom vlastně byl docela dost jako v háji ve školce a všichni se mi smáli, což je krutý, ale jo, byla to moje chyba, tak. Jdeme se v tuchy, prodám aspoň, získám tím pádem aspoň peníze, teď tu chystné prachy budem potřebovat více než nic jinýho. Tohle je, že mám pierce, ok, tím pádem máme samozřejmě pierce, můžeme si tím zajistit vlastně lepší zbroj. No a už máme klan na lepším úrovni, nemáme ještě, na to chvilku bude trvat, tak tady jdeme v tuchy na arénu, no. Budeme se muset získat arénu, protože samozřejmě aréna nám zajistí tohleto. A nová helmica, ok, tak to si jdeme. Blandiánský turnaje, ježiš, já nemám životy. Já jsem šel do turnaje bez životu, já jsem totální idiot. Normálně já jsem totální blbec. Ne, ok, tak tohle bude docela průser. Ale my to dáme. O, zásah šípem. Uhni, dáme bacha. Musím si hlídat svý záda. Zásah koně, ok. Tím pádem trošku problém. Nevadí, zásah, hezky, pěkně. No a jdeme střílet. Sice jako v tu chvíli asi v té epizodě se ještě Zimanama nestaneme. I když možná ano, doufám, že se nám to povede. Třeba ten turnaj by nám to mohl dát, ale pochybuji o tom trošku. I když možná bychom mohli získat tu renomé a potom se stát tím lordem, nebo si tím žoldákem a bojovat pro samotný Řím. By mohlo být docela dobrý. A ano, porazil jsem tu svini z toho koně. Ty ho zpamatuju, ne, ale jo, možná se dostanu do dalšího kola, ano, Maximus se dostal do dalšího kola, další prachy prosím, jdeme do toho, máme koně, je mi to jedno, my si můžeme dělat co chceme, my jsme koňáci, my jsme koňská síla Říma, když teď vypadáme se jak babička normálně v létě, ale jako jsme babičky nosí pořád tohleto, jako podívá, kdybych jako byl ženská a bylo mi hodně, tak nechodím spíš tak, kdybych jako chodil do 40. let původně, jako, nebo nějaká éra, a spíš modernější, protože prostě stejně. Sice jste starší, ale pořád můžete vypadat elegantně a moderně. To se říká taky o autech, to je pravda. Když ho vytuníte, to auto, tak vypadá to docela dobře. I když taky nějaký starý klasik vypadá pořád dobře, jako japonský auta. Ty krásy bych docela bral normálně, třeba Hondu a takové věci, ty se mi docela líbily ty hondíky. Já nejsem moc do aut, opravdu ne, ani do motorek, ale to bylo jako prostě přednašedlo. Takže jako pro mě to není nějaký jako žádný zázrak, jako auto prostě já to brm, stačí mi to, když to dojede prostě do obchodu, ale víte co? Jako pořád ty auta vypadají hezky, jako tyhle ty. Já jsem prostě jako anti-auták, jo, a mě auta moc jako nikdy v životě nezajímaly. Můj táta se mě snažil dostat do toho, ale prostě můj táta s tím selal, ale já jsem spíš jako skončil na tom, že RTX 2070 je pro mě nejhezčí grafická karta. Jestli mě chápete, jo, to vlastně já jsem ajťák byl spíš.
spíš jsem do toho IT šel. Pak jsem teda o to odpustil po koroně, protože samozřejmě už ty součástky nebyly a nějak mě to přestalo bavit. Prostě přestal jsem se do toho zajímat jako extrémně, jako že teď jsem prostě každý den sledoval novinky, četl jsem si o grafických kartách a tak dále. Potom nějak přišla doba éra, kdy jsem prostě se to vysrala. Help. Prostě se na to skončil, no. Jako už jsem prostě se na to jako vyprt. Ale nakonec jako bylo to pro mě docela přínosný a potkal jsem dost zajímavých lidí ohledně toho a aspoň vím, že když prostě můžu prodat nějakou věc, tak mě nikdo nevojeme. A ne, oni ještě proti mě jde tenhle ten borec, ty vole, on proti mě je, že seržant. Ok, jdeme sem, tady ten seržant nebude mít šanci, protože já použiju strom jako taktický průstruj, který bude využívat. Pojď. Ne! Ty hovado! Yes! Ano! My jsme vítězové, do prdele! Ano, povedlo se nám to! Tak tím pádem jsme vyhráli, získali renomé, samozřejmě možná i klan jsme zvýšili. Ne, prostě jen ten kousíček. Mani lidi, počkejte, já sám za chvilku ozvu, až to bude mít všechno hotový. No takže lidi, v tuhle chvíli jsem konečně získal skoro všechnu tu slávu, kterou jsme potřebovali pro tento úkol, abychom se mohli stát i žoldáky samotného římského impéria. Což znamená, že poslední věc, která nám v tuhle chvíli tomu jakoby překáží, je vlastně jenom zabít tady tyhle ty lotry, aby jsme získali dostatek zkušeností a hlavně také mohli konečně se stát i legionáři. Takže jdeme tady v tuchy dokončit tuto bitvu, aby jsme se mohli stát legií a v příští epizodě se staneme samotnými legionáři. Takže jdeme tady dát charge. A ty hovady zneškodníme, protože jako opravdu v tuchy není potřeba. My jsme tady v tuchy čekali, zničíme tady děle ty lotry a zvítězíme, protože samozřejmě máme jich tady docela dost hodně. A je jich tady mega moc, takže musíme střílet opravdu rychle, pořádně jak Neo tady, musíme kropit ty bastardy. Oni mají šutry, to je smrtící zbraň, to si musíte zapamatovat, šutr v této hře je smrtícejší než cokoliv jiného, vidíte? Jeden zásah escort po mně, ty svině dávají fakt velký damage tím šutrem, jo? To je prostě hrozný. Tak pojď kamaráde, další. Rozjedeme to tady hezky, musíme napáchat co největší škody. Ty vole, já fakt dostal šutr a musel jsem. To je prostě, já tak miluju tohle, co když se tohle stane, prostě to je klasika těchto her. Shooter zabíjí, musíte si koupit tu helmu nebo něco takového a máte je poslat trupry. Takže tím pádem jsme zvítězili, získali jsme konečně všechno, doufám, a měli bychom mít i dokonce level klanu, ne? Máme furt, yes, máme druhý level, ok, tím pádem máme první a můžeme samozřejmě tím pádem stát konečně i lordy. Takže si jmeme tady v tu chvíli tadytolosto a zajedeme zpátky do samotného římského impéria, aby jsme mohli stát konečně vším, čím chceme být. Takže, navrhujeme tady pěchotu, protože chceme mít pěchotu, máme možnost koupit další vlandiany. Vlandiany jsou sice slabší, ale je to těžší vycvičit začátku, ale budeme mít jízdu, to je to nejlepší, a budeme mít samozřejmě hlavně pěchotu, která je těžká, protože samozřejmě naše pěchota je lepší. V hodně věcech jsme docela jako, vlastně římská armáda má v některých ohledech lepší pěchotu imperiální, což je fajné. Ale my máme samozřejmě docela dost velký problém s tím, že jízda nás stojí docela dost velký počet vojáků, je těžký pro nás získat tu jízdu a koupit si u Vlandianu vojáky není takový problém. Takže zajdeme si tady pěkně do Říma a vypadá to, že můžeme tady v tu chvíli samozřejmě se stát dokonce i lepším aimem, takže dáme tady aim, potom tady v tu chvíli dá veterináře, což znamená, že když dostaneme to, Bell, to znamená, že dostaneme v tuchy command true, prosím mají 10%, samozřejmě settlements game, prosperity per day. Ok, to je lepší. Ta prosperita je o hodně lepší, hlavně kvůli tomu, že dostaneme prosperitu. A bez prosperity se fakt jako nikam dál nedostaneme. Teď tam bude stačit najít nějakého lorda a staneme se legionáři. No a už vidíme, jak asi podepíšu tenhle ten klasický gameplay, prostě to napíšu jenom za čest a slávu, protože jsme vlastně v tohle epizodě hlavně dělali tenhle ten quest, až se mohli stát legionáři. Znamená, že viděl bych to na to, že samozřejmě se upíšeme až v příští epizodě, aby to dávalo smysl, že jo, protože to bude trošku lepší i na ten gameplay, bude prát lépe, takže bych to viděl, že se upíšeme až v příští epizodě. No a dáme se tady v tu chvíli rekruty. My máme rekruty, kurňa, škoda. Tak, Maximus gain level, máme další levelík, jo. Jsme tady v tu chvíli 7 levelů, ok. Tak já tady v tu chvíli boostnu něco, já si boostnu crossbow, protože crossbow by byly fajné, luky si jako boostnu.
Tactics si boostnu a scouting, protože to je v celku fajné. Medicínku, inženýrství si boostneme, mají katapulty a tyhle věci. Leadership si boostneme. Trade není potřeba teď tuhý tak moc. Sherm taky ne, lukostřelba taky ne, to si budu dělat. Stevardinu. A tohle si ještě boostneme, to tam máme. Takže tím pádem bych to viděl na to, že v tuhý se sám pro tu epizodku rozloučím. Tady mám ještě bandity. Protože samozřejmě už budeme potřebovat ukončit to a já bych to viděl na to, že to tady teda ukončíme. Doufám, že se vám epizoda z téhle hry líbila, pokud ano, nezapomeňte nechat like, popis sdílením a samozřejmě pokud chcete content, nezapomeňte nechat odběr a kliknout na ten zvoneček. Samozřejmě můžete tenhle ten content i podpořit i jinak a to pomocí lajku, aby se tenhle videa dostali co nejvíce lidem a určitě pokud budete chtít, můžete ho podpořit i pomocí členství. Což je vlastně měsíčka, když dostanete videa předem a tak dále, možnost i na streamech a tak dál. Jinak samozřejmě chci poděkovat všem členům a to Petr Šulcovi, Romanovi, Švítěvi a Starjetovi. Moc vám chlapi děkuji za vaši podporu a samozřejmě to je teda všechno, já se loučím a uvidíme se u dalšího partu Bastardi. Tak zatím a čau ves!